Strana 6. Před třetím cvičením vidím další žlutý rámeček, co je zde napsáno. Máme-li v příkladu více sčítanců, můžeme je libovolně zaměňovat a výsledek se nezmění. Více sčítanců zaměňovat, výsledek se nezmění. Máme-li v příkladu více menšitelů, můžeme libovolně zaměňovat a výsledek se nezmění. Pozor menšitelů, o menšencích tady nic není. Pozor na to, více menšitelů zaměňovat a výsledek se nezmění. Tak se podíváme na Třetí cvičení, přečteme si zadání, vypočítejte a porovnejte výsledky příkladů pod sebou. Prohlížím si úlohu a čtu příklad 398 630 plus 90 plus 70, 70 plus 398 630 plus 90. No, takže podle té poučky na tom žlutém rámečku by se tady to jsou. Stejné sčítance jenom zaměněné, a já bych to ještě přiházel jinak, aby se mě to dobře počítalo. Já bych si vypočítal 398 630 a co bych si dal k tomu? Hm? Tak 70 abych dostal celou stovku, takže to budu mít 398 700 a plus 90, takže to se bude rovnat. A všechno dohromady 398 790. Tak, takhle by to mělo být. No a tady to už nebudu počítat, protože to, jsem, to jsou opravdu stejné sčítance, které jsou jenom přeházené. Tak, tady. Co tady počítáme? 876 320 minus 160 minus 320, 876 320 minus 320 minus 160 a tady si vzpomenu na tu tabulku. Více menšitelů, čili tohle, já to nikdy nesmím přehazovat s tím prvním číslem u odčítání. To je menšenec, ne, že by tohle to budu přehazovat. Tohle mohu přehazovat, a potom se mi výsledek nemění. Takže já, když si prohlížím ty příklady, tak se mi daleko víc líbí tenhle ten. Ten spodní. 876 320 minus 320, tak to je 876 000. Tak a minus 160 minus 100, to je 875 900 a minus 60 840. 840, tak, no a teďka schválně, jestli je to tady, tady to vyjde taky tak, 876 tisíc, pardon, 320 minus 160, 320 minus 160 je 160, takže tady to vyjde 876 tisíc, 160, no a minus 300, takže minus 100, jsme na 876 070 a minus 200 na 875 000 800 a ještě minus 20, 60, minus 20, 40. Jo, vyšlo to stejně, tak teď jsem počítal já a C -čko nechám pro vás. Jestli vymyslíte ještě nějaký nějaké jiné přeházení z čítanců, které by vám lépe vyhovovalo, záleží na vás. Takže chvíličku vám nechám, přerušte si video a vypočítejte úlohu C. Tak a jdeme kontrolovat. Tak tady jsme se nespletli, tady to máme taky dobře a vám vyšlo 31 606. Tak co jsme si tady připomněli, že můžeme zaměňovat sčítance a výsledek se nemění, čili součet a pozor u odčítání můžeme také vyměňovat. Zaměňovat, ale pouze menšitele, nikdy ne menšence. Menšence, menšence z menšiteli ne, tady to můžeme přehazovat. Tak fajn, budete si to pamatovat, já si myslím, že ano.